Pouhých 15 minut od centra Brna, přesto uprostřed přírody, se na okraji skvěle občansky vybavené obce Kanice nachází jedinečná stylová vila, která je právě nyní na prodej. Tu si nechal postavit známý český mořeplavec Marek Polan a téma moře je všudy přítomné. K vile náleží zahrada o ploše 3000 m2 s mnoha vzrostlými ovocnými i okrasnými stromy. Je rozdělena do několika sekcí, včetně trampolíny, hřiště, koupacího jezírka. S námořními prvky se setkáváme v exteriéru, ať již jde o barvu fasády nebo o jednotlivé detaily, tak i v interiéru. Celý dům je nízkoenergetický. Pokud je tedy více než 5 stupňů Celsia, zajišťuje vyhřívání sluníčkou prostřednictvím velkých prosklených ploch. Pokud jsou venkovní teploty nižší, přebírá vytápění tepelné čerpadlo. Domácí atmosféru podporuje také oboustranný krb, který je přístupný z obývacího pokoje i z jídelny. Z ní je díky oknu vedoucího přes 2 patra překrásný výhled do zahrady. Jídelně dále dominuje velký jídelní stůl s půdorysem lodi. Tu připomíná také lano místo běžného zábradlí a mnoho dalších prvků. Téma moře nezapře ani druhé schodiště. Ani oba dětské pokoje, ať již jde o nábytek, detaily, nebo třeba dveře s kulatými průzory, které jsou v celém domě. Pro maximální pohodlí majitelů je dům vybaven mnoha vychytávkami. Mezi ně patří například speciální skleněné podlahy v obou koupelnách nebo šachty na špinavé prádlo vedoucí přímo do prádelny. Kapitánskou kajutu připomíná pracovna s velkým psacím stolem a jedinečným stropem. Ten je z modře lakovaného dřeva a uprostřed je kýl lodi. Imituje tak vodní hladinu ze spodu, což je při práci velmi inspirativní. Malým uměleckým dílem je i vnitřní bazén, jehož stěny zdobí díla akademického malíře Podvodní svět. Součástí vily je také cedrová sauna. Pro schladění pak slouží vnitřní bazén nebo venkovní jezírko. Vila je nabízena přímo majitelem, bez realitní kanceláře. Ty bychom chtěli rovnou požádat, aby se nás nesnažili kontaktovat. Majitel se bude rád osobně věnovat pouze případnému vážnému zájemci. Děkujeme.